Takže zdravím vás lidičky u takovýhleho tento nonce horror story. Budeme se bát, půjdem na brigádu do fast foodu, nebo či co to je, víc o tom nevím. Akorát jak to tady probíhá, tak to je prostě, že budu sledovat kamery a něco na mě vyskočí. Bylo mi to doporučený pro driverem, to je rider driver, prider, nebudu kecat a jdem do toho. Mám to ve sluchátkách, takže to bude pro mě veliký nářez a tak dál. Takže dívejte se a bojte se se mnou. Schválně, jestli vyskočím z tohoto křesla, v kterém sedím. Jen se uvidí, ještě se zkusím opravit trošku kameru, abyste mi viděli na moje housy. Takže... Maser a strach. HTF? Je to 5 dní... 5 dnů... u Freddyho. A musím vydržet 5-6 hodin. A teďka to začíná. Nebo mělo by? Jedu. C. Nemám rád ty zdržovačky. Jo. Wow. Tak s tím dolů. Hello? Je tu někdo? No? A zmizni. Jo, Brambor. A ty zítra nepřijdeš teda, jo? Už mám strach teď, ale... Aha. Nevím teda, co na mě kecá, ale asi si mám dát hamburger. OK. Ježišmarja. A magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Bad, I know. Sorry, I'll miss somebody. To worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing, hej, nikdo na ní. Ty jsi stupidní, já ne? Já bych to chtěl zasnout. Takže já bych vám to nějak objasnil, sem chodí lidičky se najíst s rodinama. Takový zvířátka bych si pořídil domů. A to je amazing, to mi něco říká, ale nevím vůbec co. Ta kamera, teda ten mikrofon mě trošku zlobí. Doufám, že budu dostatečně slyšet. Ještě jsem to nevychytal. Aha. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Já se chci podívat. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't... Tohle je moje energie. Tyhle tři čárky. Especially around the facial area. Co jsem pochopil. So, imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of... Je to demo, možná, že to není dopracovaný. To přečítá nějaký zprávy asi. Já chci kameru. Už jsem na 2. hodině. AMPM ráno. Yes. Takže konec? Hele, teď se mi to nějak snižuje, sakra.
Já chci zhasnout. Nemůžu na kamery vůbec. A to se mi nelíbí. Můžu jenom... Tohle to nejde vypnout, aby to nežralo proud. To jestli to skočí tím oknem tady. Tak nevím teda. Druhá hodina, první noc. Jsou tady prej dvě noci, co mě pro Rider. Rider Pro, dolarovej muž. Doporučil tuto hru, toto demo. A vůbec nevím, co mám na to kecat, protože se snažím, aby na mě něco nevykouklo. Takže se... Ještě hlava mě do toho krk teda. Jak to, že nemůžu? Já chci kameru. Nejde to. Už to nejde. Že by se to buglo? Třetí hodina, tak fajn. A? Slyšíte to? Kde? Už to něco dupe. To budou asi králíci. 18. Power. Ježišmarja, za chvíli se mi vybije baterka úplně. No na to se napiju. Teda doufám, ale to stihnu ještě. A tady magnésku místo piva. Celebrity, jo. Medvědi celebrity. Nikito, na místo. Shop, místo. Pojď sem. Místo. Zavři kurde ty dveře. Zavři dveře. What the fuck? Ne? Už se potím na prdeli. Tak jestli chceš, to je ještě teda. No, tak já se nechci vykoupu. Ne. Ne? Je, tady je roztomilej. Tohle se vám bát. La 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 no. Přijel k nám prezident, byl to nejspíš dizident. Ta da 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 da. Mělo to hezky. Tak jste viděli tento gameplay, doufám, že si vám nakonec líbil, jako mě. A u dalších videí můžete mě sledovat třeba něco, u něčeho podobného. Takže Maser aka CZ se s váma loučí. Čauky lidi! Fuj.